Ověřovat výroky politiků je, jak vystupovat na můstku. Nutné zlo. Dobrý den, já jsem Jan Tvedoň a řeknu vám něco o fact-checkingu. Pracuji v deníku N, kde se ověřováním výroků politiků denně zabývám. Předtím jsem asi 6 let vedl projekt Demagog.cz, který se zabývá ověřováním faktů politiků. Proč je to vůbec důležité? Často se říká, že v dnešní době, nebo dnešní doba je specifická tím, že politici lžou, máme tady fake news, máme tady hoaxy, máme tady dezinformace. To ale bylo vždycky. Dříve ale měla média víceméně nějaký, řekněme, filtr na, na spravodajství, takže ona vám řekla vlastně, co je důležité, prošlo to nějakou editoriální kontrolou a média vlastně vám dávala nějakou, Kvalitu pro tu informaci. V dnešní době to úplně neplatí, protože s rozvojem sociálních sítí každý z nás, já nebo i vy, jsme vlastně médium sami o sobě. Každý si můžeme zřídit svůj Facebookový, Twitterový, Instagramový účet a šířit různé informace, ale bohužel i dezinformace. A to často dělají i politici, takže vy se často vlastně nevyznáte v tom, co je pravda a co pravda není. Má role a vlastně ani role médií není často soudit o tom, který názor je správný a který ne. To ať si jako soudíme každý z nás u volební urny se svými lístky a hlasovacím právem. Ale můžeme říct, která fakta jsou přesná, která nejsou. Na základě veřejně dostupných zdrojů informací, na základě ověřování, dotazování se, zjišťování. To je práce nás novinářů a děláme ji dnes a denně. Někteří bohužel ne tak kvalitně a ne tak intenzivně, jak bychom měli. Bohužel v poslední době se nám stává, že se k nám dostávají informace, které jsou zkreslené, které nám jsou záměrně podcovány, jak propagandou, jak politiky, tak i špatnou práci médií, co si budeme povídat. Když jsem zmínil, že ne všichni novináři a ne všechna média ověřují ty informace tak, jak by z mého pohledu měly, má to poměrně prozaické vysvětlení. Je to časově náročné a je to i finančně náročné. A konec konců je to i lidsky náročné, protože představte si, že se díváte třeba na otázky Václava Moravce, což je taková ušlechtělá aktivita, a u toho byste ověřovali právě výroky politiků, kterých tam může padnout třeba 40-50, tak jako v jednom člověku neděláte několik dní nic jiného než tady tuhle věc. A proto se do toho média tak často nepouští. Byť by to podle mě mělo být záslužné a mělo by to tak být. Jedním ze základních pravidel a vlastně zlaté pravidlo je jistá obezřetnost, protože dnešní zprávy nebo ty informace, které se šíří na internetu, zejména na sociálních sítích a jsou, řekněme, škodlivé nebo jsou nepřesné, tak jsou velice často úspěšné, protože mají velká sdílení, dostávají se ke spoustě lidí a mají tak potenciál ovlivňovat rozhodování velké části voličů anebo občanů obecně. A proč to tak je? protože jsou prosiceny emocemi. To je vlastně základ úspěchu právě dezinformací, hoaxů, fake news. Že na vás křičí otevři mě, křičí pošli mě dál, přečti si mě, mluv o tom se známými. Ale velice často právě ty emoce jsou na úkor toho, že ta informace je vůbec fakticky přesná. Ono často nemusí jít o politiku, nemusí jít o to, kdy vám nějaký politik říká vol mě, protože já jsem lepší. Ale často dezinformace, hoaxy a fake news a velká část vlastně zpráv, která se na vás vyplavuje na Facebooku a kdekoliv jinde, tak je škodlivá jinak. Například řeší zdravotnictví, řeší otázku léku, řeší věci, které vám říkají písavo a vylačíš si rakovinu. A právě obeřetnost u těchto věcí je zásadní, protože ovlivňuje rozhodování, které mohou mít zásadní dopad na naše životy. Nás mohou zajímat pouze věci, které mají nějaké faktické jádro. Tak vezměme si například Výše nezaměstnanosti. Když nějaký politik vám bude tvrdit, že za naší vlády byla taková nebo taková nezaměstnanost, tak to prostě dohledáte, protože zdroje k tomu jsou. To je takové oblíbené české řečení, zdroje jsou. Ale v tomhle případě ty zdroje opravdu jsou. Tak se podívejme na třeba data Úřadu práce nebo na data Ministerstva práce a sociálních věcí. Tam tu nezaměstnanost ověříme. To může být jeden příklad. A pak je druhý příklad. Ty primární zdroje jsou vždycky jiné. Nemusí to být zrovna tady data Ministerstva práce nebo data Eurostatu. Ale mohou to být třeba i komentáře na novinkách. Nevěříte? Hm. My jsme jednou ověřovali výrok politika, který tvrdil, že jeho návrh je dobrý, protože ho podporují diskutéři na novinkách. To zní celkem bláznivě, že ano? No, my jsme každopádně prošli celou tu diskuzi na novinkách, která se týkala tady téhle konkrétní věci a zjistili jsme, že to vlastně není pravda, že ti diskutéři byli víc rozpolcení a vlastně ten návrh úplně nepodporovali. Samo sobě to zní bizarně ověřovat něco přes že čtete debaty na internetu, ale ten politik prostě řekl takový výrok a my jsme museli ověřit tady tohle, právě tu diskuzi. Tím chci říct jediné, ten primární zdroj informací může být po každé jiný, ale musíte se právě zamyslet nad tím, tady tohle bych měl hledat. No a právě proto je tady fact checking, to ověřování faktů, aby vlastně ty informace nějak třídilo, aby poukazovalo na ty nejzávažnější manipulace, aby lidem řeklo pozor, tady si s tebe někdo střílí, nebo pozor, tady někdo chce získat tvou podporu, nebo ti vnutit svůj názor. V době, kdy se na nás valí přehršel informací ze sociálních sítí, z nejrůznějších alternativních médií, z řetězových mailů, kdy jsme zaplavováni emotivními prohlášeními, která jsou v podstatě bezcená, je podle mě zásadní, aby se na stůl a do centra veřejné debaty vrátila ověřená informace, fakticky přesná data, a právě na základě nich, aby se společnost a lidé rozhodovali jak ve volbách, tak ve svém každodenním konání.